Pokud scháníte ideální router na domácí použití, který ale zvládne i streamování anebo 4K videa, můžu vám doporučit tento router od Asusu AC1200G+. Router umožňuje vytvoření dvou sítí o frekvenci 2,4 a 5 GHz. Díky přítomnému USB portu pak můžeme jednoduše sdílet zařízení v síti jako tiskárnu, disk nebo sdílet i mobilní připojení. Čtyři antény nám pak umožňují rozvádět signál po velkém bytě nebo rodinném domku. A dalšími plusy routerů jsou například české uživatelské rozhraní, snadné nastavení anebo 3 roky záruka. We'll be right back.